Já jsem moc rád, že můžu udělat rozhovor zrovna s vámi. Vzpomenete se, kolikrát jste závodil na Rally Bohemia, nebo to je takový číslo, že se na to vzpomenout nedá? Dokonce si myslím, že jsem byl na první Rally Bohemia, když začínal. No, to jsem snad ještě s fabrickým autem, když jsem byl na smlouvu taky ve fabrice chvíli. Ale nejlepší výsledek, když už se k tomu to vrátíme, tak bylo 8. místo absolutně, ale to už jsem zajel na Metalexu. No. Už to nebylo na Škodovce. Já si právě vás nejvíc spojuju s Žigulíkama, s Metalexama, ale vy jste říkal teda, že jste závodil i jako s továrním autem. Jaký bylo vaše závodění se Škodovkama? No nejradši, já jsem v podstatě závodil většinou se Škodovkama. Na Škodovkách jsem skončil na 130, že jo? Takže na Škodovku vzpomínám strašně rád, ale chytlo mě to, že v té době, kdy začal Metalex dělat auta, tak se mi zdálo, že ty 1500 by se daly někam dotáhnout veš, jo, na to absolutní pořadí. No, ale takový krok to byl. Někdy jsem se za ně ani nepochválil, ale bylo to dobrý, bylo to taky krásný, když jsem těch pár výsledků i s tím Metalexem udělal slušných. Bylo to v tehdejší době konkurenceschopný auto, přece jenom Žigulík, motor vepředu, pohon zadní nápravy. Bylo to konkurenceschopný, no dokonce. Jsem měl kamaráda nějaký Manfred Stoll, jestli vám to něco říká, Rakušák, ten proti mě jezdil taky se Žigulem, s pětikvaltou skříní, tenkrát Fiata, a toho jsem porážel a Manfred nakonec skončil mistrovství světa starý a mladý jeho taky, že jo, tak bylo to dobrý auto, no, 131 a Varty byly o něco lepší, no. Jak vnímáte rozdíly mezi soutěžema tehdy, před těmi, já nevím, 20-30 roky a dneska? Je to trošku sprint rally proti tomu, co jste jezdili vy? Taková banální fráze, no zlatý časy motorismu jsou pryč, poněvadž dneska se všechno dělá podle nějakého receptu, jo, a v té době té svobody na těch soutěžích a to kamarádství, když to takhle řeknu, bylo trochu víc a bylo víc legrace. Dneska samozřejmě závodí váš syn Petr Černohorský, který v dnešních dnech oslavil 50. junior. Co byste mu popřál? Popřál mu, ať mu to vydrží a jim, ať to hlavně jede, že jo? Pač podle mě Honza Černý jede velice pěkně, takže je to špička dneska v těch 2000, a takže ať jim to vydrží a ať se jim nic nestane hlavně, že jo? Pač to je trochu strach vždycky těch rodičů, že jo? I když jsou to už starý kuci. Chtěl byste se ještě v takovémhle autě svíct dneska? No, já rád. Ale já už do toho nevlezu, já mám páteř pryč, 4 obratle prasklý a podobně, takže už se do toho těžce soukám, jo, a už nejsem tak skladný jako za mladé, že jo, když jsem do toho skočil a už jsem mohl jet, no. Ale svezu se občas na těch revivalech, koukal jsem si na to Bavoráka, takže si tu radost dvakrát do ruka udělám a sejdu se s těma starýma bardama. Hlavně nám už tak nejde o to závodění, pojď jsme se napředváděli dost, ale popijem, položem si, povykládáme si a tak dneska už jedině takhle. No. Tak já vám přeju pevné zdraví a ať té radosti za volantem závodního auta máte co nejvíc. No tak já děkuju, ale já mám radosti tak, že já dneska jezdím s kamionem, že jo, pravidelně.